Strach. Vlastně jsem si chtěl doma vzít jen kabát a hůlku a zajít pak na večeři do malé hospůdky ve starém Ungeltu, kde každý večer až dlouho do noci seděli pohromadě Cvach, Frieslander a Prokop a vzájemně si vyprávěli historky. Ale sotva jsem překročil práh bytu, spadl ten úmysl ze mě, jako kdyby mi nějaké ruce servaly z těla plášť nebo něco takového. Ve vzduchu leželo napětí, které jsem si neuměl nijak vysvětlit, které tu ale přesto bylo jako něco hmatatelného. Zmocnilo se mě za několik vteřin tak intenzivně, že jsem neklidem opravdu nevěděl, co udělat dřív. Rozsvítit světlo, zavřít za sebou, posadit se, nebo přecházet sem a tam. Vplížil se sem někdo během mé nepřítomnosti a schoval se tu? Vnímal jsem snad strach toho člověka, který se bojí, že bude odhalen? Byl zde Wassertrum? Sáhl jsem za záclony, otevřel skříň, nakoukl do ložnice. Nikdo. Také kazeta stála přesně na původním místě. Nebylo by nejlepší ty dopisy bez dlouhého rozmýšlení spálit, abych se jednou provždy zbavil starostí o ně? Už jsem hledal klíček v kapsičce u vesty, ale musel jsem to udělat právě teď. Měl jsem přece do rána času dost. Rozsvítit. Nemohl jsem najít zápalky. Zavřel jsem dveře. Šel jsem několik kroků zpátky, zase se zastavil. Proč najednou ten strach? Chtěl jsem si vyčítat, že jsem zbabělec. Myšlenky se mi zadrhly uprostřed věty. Najednou jsem dostal potřeštěný nápad. Rychle vylézt na stůl, popadnout židli, vytáhnout ji k sobě a se zhora rozbít lebku tomu, co se tady plazilo po podlaze, kdyby se to přiblížilo. Co pak tu někdo je? Řekl jsem si hlasitě a rozlobeně. Co pak ses kdy v životě někoho bál? Nic to nepomohlo. Vzduch, který jsem vdechoval, byl řídký a řezavý jako éter. Kdybych aspoň něco viděl, třeba z to nejpříšernější, co si člověk může představit, bázeň by ze mne rázem spadla. Nepřišlo nic. Zavrtával jsem oči do všech koutů. Nic. Všude jen dávno známé věci, nábytek, truhla, lampa, obraz, visací hodiny, neživí, staří, věrní přátelé. Doufal jsem, že se mi začnou proměňovat před očima a poskytnou mi tak důvod, abych si mohl myslet, že příčinou rdousícího strachu je nějaká moje halucinace. Ani to ne. Zůstali strnule věrné své podobě, až příliš strnule v panujícím pološeru, než aby to mohlo být úplně přirozené. Jsou pod stejným tlakem jako ty sám, cítil jsem, netroufají si udělat sebe menší pohyb. Proč netikají visací hodiny? Číhání kolem vypilo každý zvuk. Zalomcoval jsem stolem a úplně mě udivilo, že jsem uslyšel hluk. Kdyby aspoň hvízdal vítr kolem domu, taky nic. Nebo kdyby tak chtělo zapraskat dříví v kamnech. Avšak oheň už vyhasl. A pořád to stejné děsivé číhání ve vzduchu, ustavičně, bez mezer, jako proud vody. Všechny moje smysly byly v pohotovosti. Marně. Nevěřil jsem už, že bych to mohl vydržet. Prostor plný očí, které jsem nemohl vidět, plný bezcílně bloudících rukou, které jsem nemohl uchopit, to je děs, jenž se rodí sám ze sebe, to je ochromující zděšení z nezachytitelného nic, jež nemá žádný tvar a jež rozežírá hranice našeho myšlení, pochopil jsem otupěle. Strnule jsem se postavil a čekal. Čekal jsem asi 1/4 hodiny, snad se to dalo napálit a plíží se zezadu ke mně a já bych to mohl přistihnout. Prudce jsem se obrátil, zase nic. Pořád totéž morek zžírající nic, které nebylo a přece naplňovalo místnost strašlivým životem. Co kdybych vyběhl ven? Co mi v tom bránilo? Šlo by to se mnou, viděl jsem hned s naprostou jistotou. A také jsem nahlédl, že by mi zrovna tak nic nepomohlo, kdybych rozsvítil. Přesto jsem dlouho hledal zápalky, až jsem je konečně našel.
Ale knot nechtěl hořet, spíš jen tak skomíral. Malý plamínek nemohl žít a nemohl umřít. A když si konečně vybojoval souchotinářskou existenci, zůstal bez lesku jako žlutý, špinavý plech. Ne, to byla temnota přece jen lepší. Zase jsem svíčku uhasil a padl oblečený na postel. Počítal jsem údery svého srdce. 1, 2, 3, 4, až do 1000. A pořád znova. Hodiny, dny, týdny, jak se mi zdálo, až mi vyschly rty a vlasy se mi ježily. Ani okamžik úlevy. Ani jeden jediný okamžíček. Začal jsem si předříkávat slova, jak mi je slina přinesla na jazyk. Princ, strom, dítě, kniha. A křečovitě je pořád opakoval, až najednou přede mnou stála ta slova nahá, jako nesmyslné, strašidelné pazvuky z barbarského pravěku, a já jsem musel obrovsky namáhat, abych znovu našel jejich smysl. Princ? Kniha? Nezešílel jsem už? Nebo nejsem mrtvý? Ohmatával jsem se. Vstát. Sednout do křesla. Zhroutil jsem se do lenošky. Kdyby už konečně chtěla přijít smrt. Jenom už necítit tohle bezkrevné, příšerné číhání. Já nechci, křičel jsem. Neslyšíte? Bezvládně jsem se zvrátil nazpátek. Nechápal jsem, že jsem pořád ještě naživu. Neschopen něco si myslet nebo něco dělat, zíral jsem přímo před sebe. Proč mi tak vytrvale podává ta zrna? Připlula ke mně myšlenka, stáhla se a zase přišla zpět. Stáhla se, vrátila se. Pomalu jsem si uvědomil, že přede mnou stojí nějaká podivná bytost. Možná, že už tady stála od okamžiku, kdy jsem si sedl do křesla a napřehuje ke mně dlaň. Šedivé stvoření s širokými rameny, velikosti podsaditého člověka opřené o spirálovitě točenou sukovitou hůl z bílého dřeva. Kde by měla sedět hlava, tam jsem mohl rozeznat jenom jakousi mlhovitou kouli bělavé páry. Ze zjevení vycházel neurčitý pach po santalovém dřevě a mokré břidlici. Pocit totální bezbrannosti mě skoro zbavil smyslů. Nervy užírající muka, která jsem prožíval až do tohoto okamžiku, se teď zhustila do smrtelné hrůzy a dostala tvar této bytosti. Pud sebezáchovy mi říkal, že bych zešílel děsem, kdybych uviděl fantómu v obličeji, a varoval mě předtím, křičel mi to do ucha. A přece mě ten obličej přitahoval jako magnet. Nemohl jsem odtrhnout oči od toho bledého, mlhovitého chuchvalce a pátral v něm po očích, nosu a ústech. Ale ať jsem se namáhal, jak chtěl, pára se nepohnula. Podařilo se mi sice nasadit na ten trup všechny možné hlavy. Přesto jsem však pokaždé věděl, že jsou jenom výplodem mé fantazie. A také se ihned rozplynuli, skoro v témže okamžiku, kdy jsem je stvořil. Ještě nejdéle vydržel tvar hlavy egyptského ibise. Obrysy fantomu se v temnotě vlnily jako stíny, téměř nepozorovatelně se stahovaly a zase roztahovaly, jako při pomalém dýchání, které probíhalo celou postavou. Byl to jediný pohyb, který se mohl spozorovat. Místo nohou spočívaly na podlaze pahýly, na nichž bylo maso šedé a bezkrevné, povytaženo ke kotníkům do naběhlých okrajů. Zjevení ke mně nehnutě napřahovalo dlaň. Na ní ležela malá zrna. Měla velikost asi jako fazole, červená a s černými tečkami na okraji. Co já s tím? Tupě jsem cítil, ležela na mě obrovská odpovědnost, která daleko přesahovala všechno pozemské. Kdybych teď neudělal správně to, co se na mě žádá. 2 misky vah, každá z nich zatížena váhou poloviny světa, vznášely se někde v říši příčin. Tušil jsem, když hodím na tu či onu třeba jen smítko, klesne k zemi. To bylo ono příšerné číhání kolem mne, pochopil jsem. Nehni ani prstem, radil mi rozum.
ani kdyby k tobě neměla přijít smrt na věky věkův a nechtěla tě vysvobodit z tohoto trápení. Ale i v tomto případě bys volil. Odmítl bys zrnka, šeptal mi vnitřní hlas. Tady nejde couvnout. Rozlížel jsem se kolem, hledaje pomoc, jestli neuvidím nějaké znamení, co bych měl udělat. Nic. Ani ve mně žádná rada, žádný nápad. Všechno mrtvé. Život milionů lidí neváží v tomto strašlivém okamžiku víc než pírko, poznal jsem. Musela být hluboká noc, protože jsem už nerozeznával stěny pokoje. Vedle v ateliéru dupaly kroky. Slyšel jsem, jak někdo odsunoval skříň, rval zásuvky ze stolu a házel je hlučně na zem. Zdálo se mi, že rozeznávám Vasatrumův hlas, jak svým chraptivým basem vyráží zuřivé kletby. Neposlouchal jsem dál. Mělo to pro mě asi takovou důležitost jako šaramot myši. Zavřel jsem oči. Kolem mě táhly v dlouhých řadách lidské obličeje. Zavřená víčka, strnulé masky mrtvých, můj vlastní rod, mý vlastní předkové. Pořád týž tvar lebky, i když se zdálo, že jsou jednotlivé typy velmi rozdílné. Tak vstali ze svých hrobek s hladkými vlasy s pěšínkou, s vlnitými a krátce přistřiženými vlasy, s parukami i s kšticemi natočenými do lokýnek, napříč staletími, až mi jejich rysy byly stále povědomější a splynuly v jediném posledním obličeji. V obličeji Golemově, jímž byl řetěz mých předků ukončen. Temnota potom proměnila můj pokoj v prázdný prostor bez hranic. V jehož středu jsem viděl sebe v křesle a přede mnou zase ten stín s napřaženou paží. A když jsem otevřel oči, stály kolem nás cizokrajné bytosti ve dvou prolínajících se kruzích, které tvořily osmičku. Postavy jednoho kruhu byly zahaleny do fialově se třpitících říz. Postavy druhého kruhu měly roucha červená a černá. Lidé úplně cizí rasy, vysocí a nepřirozeně štíhlí, obličeje zakryté zářícími rouškami. Bušení srdce v hrudi mi prozradilo, že přišel okamžik rozhodnutí. Moje prsty se natáhly k zrnům a v tom jsem zahlédl, jak postavami načervenalého kruhu proběhlo zachvění. Měl jsem odmítnout? Chvění zachvátilo na fialovělý kruh. Ostře jsem se zadíval na bezhlavého muže. Stál tady, v témže postoji, jako dřív naprosto bez hnutí. Dokonce i jeho dech ustal. Zdvihl jsem ruku a ještě pořád nevěděl, co udělám. A udeřil jsem do natažené ruky fantomovi, až se zrna rozkutálela po zemi. Na okamžik, tak náhle jako po ráně elektrickým proudem, mě opustilo vědomí, jako bych padal do nekonečných hloubek. A potom jsem zase stál pevně na nohou. Šedivé stvoření zmizelo. Rovněž bytosti červenavého kruhu. Avšak na fialovilé postavě mě obstoupily. Na prsou měli nápis ve zlatých hieroglyfech a mlčky drželi mezi ukazováčkem a palcem, vypadalo to jako přísaha, červená zrna, která jsem vyrazil z ruky bezhlavému fantomu. Slyšel jsem, jak venku zuřivě buší do oken krupobytí a vzduch roztrhlo burácení hromu. Nad městem řádila zimní bouřka v celé své šílené zuřivosti. Jakotem bouře pronikaly v pravidelných intervalech rány jako z děla, které signalizovaly, že ledová přikrývka na Vltavě se láme. Místnost planula ve světle blesků. Jeden stíhal druhý. Cítil jsem se najednou tak slabý, že se mi až roztřásla kolena a musel jsem se posadit. Nelekej se, řekl vedle mě zřetelný hlas. Ničeho se nelekej. Dnes je Lel Shimurim, noc ochrany. Bouřka polevovala jen zvolna a ohlušující hřmot přecházel v jednotvárné bubnování krup na střechách domů. Moje malátnost se vystupňovala natolik, že jsem jenom otupělými smysly a napůl ve snu mohl vnímat, co se kolem mě odehrávalo. Někdo z kruhu pronesl slova. Ten, koho hledáte,
zde není. Ostatní, co si odpověděli v cizím jazyku. Pak zase ten první tiše vyslovil větu a v ní se objevilo jméno Henoch. A dál jsem už nerozuměl. Sténání praskajících ledových ker, přinášené větrem od řeky, bylo příliš hlasité. Pak z kruhu vystoupila jedna postava, stanula přede mnou a ukázala na hieroglyfy na svých prsou, byly stejné jako u těch ostatních, a zeptala se mě, jestli je dokážu přečíst. Když jsem, přeříkávaje se únavou, odpověděl záporně, stáhla proti mě dlaně a zářící písmo se objevilo na mých prsou, nejdříve latinkou, Chabrat Zarech Aur Bocher, a pak se zvolna měnilo v písmo mě neznámé. A já upadl do hlubokého, bezesného spánku, jaký jsem nezažil od oné noci, kdy mi Hillel uvolnil křečí zkroucený jazyk.